Co to je? Pejsek. Ano. Ježek. Ano. Žabaček. Ano. Co to je? Šelko. Ukaž mě ho na kamerku. Tady ho ukaž. Ukaž. Žabáček. Dobrý, tak další. Tak další mě ukaž. Další zvířátko. Jaký tam máš další? A pan Šabaček. No. Jaký další zvířátka tam jsou? Filipku, ty jsi mu utrhl hlavu. Tak mě ukaž princeznu, kde máš. No to nevadí, tak já to pak spravím, jo? Ukaž, já to spravím. Tak. Co tam máš za zvířátka? Šabaček. Tak, a co tam je dál za zvířátka? Šabaček. No jo. A co tam je dál? Další zvířátko, co nese jablíčko? Co nese jablíčko? Který zvířátko nese jablíčko? Ukaž. Filipku. Kuličko. Paráda. Je. A máš tam i koníčka? Je. Kde máš koníčka? Ukaž. Je. Filipku, kde máš koníčka? Haló. Je. Hop, hop, hop. Co to je za zvířátko? Šabaček. Žabáček. A jaký tam máš? Ještě ježička? Je. Je. Ručička. No, upadla, no. Tak ji tam musíš vrátit. Tak mu ji vrať žabáčkovi. Máma. A proč by to měla dělat máma? A ukaž mě jiný zvířátko, jaký tam máš. Je. Jaký jiný tam jsou? Aj. No, dej žabáčka ke zvířátkům a ukaž mě jiný.